Vítejte u sledování Avantgarde Sport TV.cz a toho nejzajímavějšího ze sportu, co se událo u nás na Mostecku. V tomto dílu nás čeká první finálové utkání o mistra České republiky v házené žen. Hned dvě kola mosteckých druholigových fotbalistů a přineseme vám rozhovor s předsedou mosteckého fotbalového klubu OPS Otou Hertlem. Dva nejlepší české házenkářské celky základní části Interligy Baník Most a Sokol Poruba zahájili v sobotu 16. května v Ostravě souboj o titul mistryní republiky. Série hraná na dvě vítězná utkání odstartovala tím nejvyrovnanějším způsobem. Po 60 minutách skončilo utkání nerozhodně 23-23 a došlo na 7-metrové hody. V nich se domácí hráčky ani jednou nezmýlily, zatímco mostečanky hned dvakrát neuspěly. Poruba se tak po vítězství 24-23 ujala vedení 1-0. Druhý zápas v finále se hraje v sobotu 23. května od 18 hodin v Mostě. Případný třetí by se hrál na stejném místě a ve stejnou dobu o den později. Na mosteckém hipodromu byla v sobotu zahájena již 19. dostihová sezóna. Odstartovala dostihem hlavního partnera, jarní cenou města Mostu, a dostihy prvního závodního dne se jely pod záštitou první dámy naší republiky. Příznivce koňského sportu letos čeká na mosteckém hipodromu 6 dostihových mítinků. Tak je to pro nás začátek dostihové sezóny. Pro letošní rok jsme spokojeni s tím, že máme udržitelnost 6 dostihových dnů v letošním roce. Nehodláme ani přidávat, ani ubírat. A to si myslím, že je velké pozitivum pro dostihové nadšence. A vrchol naší sezóny je Oaks 18. července, kdy udržujeme prémii ve výši 550 tisíc korun pro vítěze. Vy tady na hipodromu vlastně se zabýváte nejenom rovinovými dostihy, ale jsou tady i překážky, parkoury, takže tohle to všechno funguje, to bude to fungovat i v letošní sezóně v nezměněné podobě, tak jak to bylo? Bude to fungovat i v letošní sezóně, máme 7 parkourových víkendů, průřezem už jeden máme za sebou dubnový, příští víkend nás čeká květnový a takhle projíždíme až do konce října. Dále areál je samozřejmě otevřen každý den pro širokou veřejnost, kromě inline dráhy, která lemuje celý areál. Máme zde fotbal golf, českou raritu, máme zde grilovací centrum pro širokou veřejnost, dětské centrum a spoustu dalších aktivit. Mostečtí druholigoví fotbalisté odehráli v jednom týdnu dva zápasy a hned ten první, hraný ve středu 13. května v rámci 27. kola fotbalové národní ligy, je odsoudil ke spadnutí do třetí ligy. FK Baník Most 1909 prohrál s FK Varnsdorf 1-3 a bodová propast je společně s posledním Kolínem odsunula o ligu níž. V 28. kole se sice baníkovcům konečně podařilo vyhrát a bodovat, a to na domácí půdě proti Frýdku místku 2-1. Odpádu do třetí ligy je to ale nezachránilo. Mostecká liga Malé Kopané má za sebou další dvojitý víkend. Vzhledem k tomu, že v sobotu byl jeden zápas odložen, nabídla liga v průběhu soboty a neděle celkem 9 zápasů, během kterých si FC Gunners Most připsali historicky první bod. V sobotu ještě FC Gunners Most padli s FC Levels 2-8, Gamblers Most remizovali s FC Boy United 6-6, hráči Bridge City porazili hospodu Ulita 5-2 a inseminátoři přejeli pro Office 9-3. V neděli pak došlo na přepisování historie, když FC Gunners Most remizovali s Pro Office 2-2, Inseminátor z FC pak padli z Bridge City 1-6, FC Levels ostudně podlehli Gamblers Most 0-8, hráči FC Boy United přehráli Old Bridge 5-3 a FC Kanec nestačil na hospodu Ulita 2-10. Tabulku zatím vedou gambleři s 29 body s 3-bodovým náskokem na druhé Inseminátory a 7-bodovým náskokem na třetí hospodu Ulita. Jo, tak my jsme se dneska sešli v dobrý partě, přišli v podstatě fotbalisti, byli jsme skoro v nejsilnější sestavě, takže dneska jsme si to spíš užili a byl to dobrý zápas. Já už jsem si všiml, že vaše výsledky jsou přímo uměrný tomu, v jakým zastoupení tady bude mít Baník Souš nebo nebude, je to tak? Je to tak, no, my jsme v podstatě včera hrálo v podstatě takový to Bčko, dá se říct, no. Určitá porážka tak. Jasně, no, tak to se stává, je to jenom fotbálek, takže to se stane. Ty osobně, jak to bereš tady ten fotbal, tuhle tu Malou Kopanou ve srovnání třeba s velkým fotbalem, kde hraješ vlastně v divizi za Souš obránce? Tak je to trošku asi jiný v té divizi. Je to rychlejší všechno a tady si to spíš jdu užít, zahrát si s kamarádama, potom si dát nějaký pivko, takže to je spíš takový jenom rekreačně. Na té divizi přece jenom
je to soutěž, jo, jde tam o nějaký body, už tam o něco jde, tady ne. Jasně. Tak určitě to je příjemný oddech. Já jsem koukal, ty i tady teda plníš roli obránce, ale jak je možný, že vlastně kovaný obránce je elitním střelcem a nahrávačem celý soutěže, kde se vlastně přetahuješ právě s Kamilem Tumou z FC Kanec, který tady dneska nebyl, o post to, kdo bude z vás nejproduktivnější, protože za váma už je obrovská díra potom. No, tak je to spíš jakoby o tom, že se snažím vyjíždět, snažím se pomáhat klukům, ale tak hlavně je tady dobrá parta, je tady dobrý družstvo, takže i oni mi pomáhají, nahrávají na góly, v podstatě můžu se na ně spolehnout, že když jim přihrajou, tak dají góla, takže ty body se sbírají celkem snadno. Napilno měli o víkendu také hráči a hráčky národní házené. V oblastním přeboru žen využili domácího prostředí házenkářky Baníku Most NH, když přehráli KNH Chomutov A 14-13 a do tabulky si zaslouženě připsali 2 body. Dorostenci hájící barvy Baníku Most NH rovněž na domácí půdě remizovali s TJ Sokol Timákov 24-24 a v 16. kole 2. A ligy mužů pak domácí Baník Most NH přehrál jasným poměrem KNH Chomutov 22-15. K dalšímu utkání druhé ligy pojedou Baníkovci na západ Čech do Litohlav, a to v neděli 24. května, kdy se dopoledne na domácím hřišti v Mostě představí dorostenci a muži Mostecké rezervy v utkáních proti Plzni Újezd a Raspenavě. Škola bojových umění Most měla o víkendu zastoupení na mistrovství České republiky v Alkam Jitsu. Milevská sportovní hala hostila již 19. ročník soutěže v bojovém umění v klasických disciplínách, jež využívají propracované techniky boje. Akce se zúčastnilo 130 zápasníků ze 13 českých oddílů. Mezi nimiž se mostečtí borci rozhodně nestratili a mohou se pyšnit 3 bronzovými, 1 stříbrnou a 1 zlatou medailí. V soutěži mužstev si mostečtí žáci odvážejí 2. místo a v celkovém umístění získal Most 4. příčku. 26. kolo divize B spolu svedlo na hřiště domácí TJ Baník Souš a ASK Lovosice. I přes velkou snahu a bojovnost domácích nakonec papírově slabší Baník Souš prohrál zcela jednoznačně 1-6 a v tabulce zůstává na 9. místě. Lovosice jsou 2. se stejným počtem jako 3. Litoměřice. Tabulku vede Sokol Brozany. Dalším soupeřem Baníku Souš bude při venkovním utkání v sobotu 23. května AFK Loko Chomutov. Já mám u mikrofonu domácího kapitána Václava Štípka. Václave, dobrý den. Dobrý den. Václave, jak se to hodnotí, takováhle vysoká porážka 1-6? Špatně. Hrozně špatně, protože to je, myslím, že to je až krutá porážka, že jsme nepředvedli až tak hrozný výkon, ale za stavu 2-1 podržel lovosický golman, měli jsme tam pár šancí, jsme ho trefili, nebo já nevím, jak to záčečně chytil. Pak dostaneme 5 gólů ze standardek, to je pak těžký, no. A my připravíme se na to celý týden. Určitě dostali jste 4 góly po rohách, které byly hodně podobné. Já si myslím, že tam to vzadu to vyložení neklapalo prostě. Tam to bylo špatný, no. My jsme na to nezareagovali. Měli jsme tam osobku na toho na obra, stejně nám dal gola. Pak sám zběhl Olej a ten taky nám dal gola. Tak pak to změníme na konci v 80. minutě, když už bylo pozdě. No. Tak to tam už my jsme hráli, my jsme chtěli dát gola, protože jsme tady pár fanoušků, tak aspoň pro ně jsme chtěli dát nějakého gola. Už jsme hráli otevřený fotbal. On to byl celkově otevřený fotbal, takže. Ale jo, nám tam spadne všechno a jako do naší brány, ale když máme dát góla, tak máme strašný pech teď já nevím, 5 zápasů, jestli jsme dali 2 góly. Šanci si vypracujeme, ale nějak to tam nedotlačíme, nic se k nám neodrazí. 6 nám chybí teďko, no. Do studia za námi dneska přišel pan Ota Hertl, což je ředitel Mosteckého fotbalového klubu. Já vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Takže vy jste Mostecký fotbalový klub. Vy vlastně hrajete kde vy máte základnu? Ano, my jsme Mostecký fotbalový klub, jsme bývalá fotbalová škola Most a základnu a sídlo klubu je v Mostě v Čepirozích ve fotbalovém areálu. Já tam ale vídám v Čepirozích hrát většinou samé prcky, jestli to tak můžu říct. Ano, to je dobře, nebo to je pravda, protože my se staráme o děti od 4 do 15 let, což znamená, to jsou 2 kategorie, kategorie přípravek a kategorie žáků. A právě v těch Čepirozích se fotbalu věnují a trénují kategorie přípravek, to znamená, tam vidíte děti od 4 do 11 let. Kolik máte hráčů momentálně? Zhruba, v tuhle chvíli máme zhruba 200 hráčů, 200 holek a kluků, kteří se fotbalu věnují. Máme vlastně 11 fotbalových družstev, to znamená 4 žákovská družstva, 7 družstev přípravkových a to tedy v těch je celkem 200 dětí. Je to hodně? Z jakého pohledu se to veme? A určitě
jsme otevřeni tomu a přibíráme další a další zájemce. My jsme městský fotbalový klub, patříme městu a naší takovou základní filozofie je přilákat co nejvíc dětí od počítačů k pohybu a ke sportu a probudit v nich radost z pohybu a ze sportování. Takže dveře otevřené tam mají stále nový a nový hráči. Určitě, jak jsem říkal, ve všech těch, nebo v celý škále těch věkových kategorií je možný si k nám přihlásit a přijít začít trénovat a věnovat se sportu. Co jim ještě vy jako Mostecký fotbalový klub můžete nabídnout, ať to jsou děvčata nebo ať to jsou chlapci? No tak my jim nabízíme sportovní vyžití, to znamená, družstva u nás trénují třikrát týdně, samozřejmě o víkendech hrají mistrovská utkání, nabízíme jim areál sportovní s perfektním zabezpečením, tréninkové plochy, veškerý vybavení tréninkový, pak samozřejmě i k utkáním dopravu a vybavení, takže ten komplet, co ten fotbal obsahuje, tak to my jsme schopni těm dětem zabezpečit. Jezdí se třeba i na nějaká soustředění? Děti jezdí pravidelně na zimní a na letní soustředění. Ta délka je vždycky podle věkové kategorie, a kde se připravují a kde si zvyšují kondici, kde si zvyšují vlastně veškeré dovednosti k tomu sportu, který jsou nutný. Je to samozřejmě především o tom, aby to dítě chtělo, ale přeci jenom ty rodiče taky zajímají třeba finance. Co všechno tedy to dítě bude potřebovat, když bude chtít začít hrát ten fotbal? Co všechno určitě, si ty rodiče mají připravit? Jasně, určitě, co říkáte, je důležité, aby chtělo. Jednou ze základních podmínek je, aby to dítě bavilo. A co se týče nějakého finančního, u nás se platí 400 korun měsíčně příspěvek. No a rodiče ještě sponzorují oblečení dítěte na trénink, to znamená tričko, trenýrky, nějaká sportovní obuv a fotbalový míč. Víc k tomu nepotřebují. Teď, když nás tedy vidí buď to nějaký mladý sportovec, budoucí nebo rodiče, kdy a kam můžou přijít? Já bych se podíval na stránky, na naše internetové stránky www.mosteckyfotbalovýklub.cz, kde jsou jednotlivá družstva a informace k jednotlivým družstvům, kdy trénují a kde trénují, protože každé družstvo má trénink jinak a jak říkám, využíváme i těch areálů, takže abych tady teď vyjmenovával po jednotlivých družstvech, kdy kdo trénuje a kam mají přijít. Tam na našich stránkách najdou kontakt, jak na mě, tak i na šéftrenéry a pokud nám zavolají, tak jim dáme informace, aby se mohli přijít podívat. A ještě poslední otázka mě napadá, jak je to s věkem, kdy začít? Je opravdu už pak nějaký věk tabu? No, je to samozřejmě, u nás začínají děti od 4 let. My v rámci toho, že jsme městský klub, tak ještě navíc se věnujeme i sportovním hrám v mateřských školkách. Ve třech mateřských školkách trénují každý týden malé děti. Tak to je takový ten první kručky, kde se můžou s tím seznámit a samozřejmě čím dřív začnou, tak tím je to lepší. Ale určitě není nikdy napsáno, že když se někdo přihlásí v 9, v 10 letech, že ještě na ten fotbal pozdě. Samozřejmě dneska ta doba je taková, že ty děti tolik nesportují a v 9, 10 letech už ta obratnost není taková jako u těch dětí, kteří se tomu sportu věnují. Ale určitě není nikdy pozdě a jak říkám, i naší filozofii je, aby jsme přilákali co nejvíc dětí od počítačů, aby se těm co nejvíc dětí tomu sportu věnovalo. A jestliže nebo to dítě, není tam předpoklad, že z něho bude mistr světa, že z něho bude fotbalista pro národák, ale důležitý je, že ho to baví a že se tomu sportu věnuje. Z dnešního dílu je to vše. Příště se můžete těšit na Dětský den s Evropským městem sportu stráveným v Jumpparku Havraň. Zprostředkujeme vám také další finále mosteckých házenkářek o titul mistra České republiky a zavítáme společně na boxerský turnaj konaný rovněž v Mostecké sportovní hale. Do té doby naviděnou a sportu zdar!